Zdravíme všechny fanoušky dvoukol. Právě sledujete Motosalon. Jaký motocykl jsme si vzali na mušku dnes? Nebude to ani KTM 990 Adventure, ani Aprilia SL 750, nýbrž malý motocykl Simpson S51 Enduro. Náš zkušební jezdec Víťa ho vyzkoušel jak v terénu, tak na silnicích a sami uvidíte, co tento malý motocykl dokáže. Strojem dnešního dne bude východoněmecký Simpson S51 Enduro. K dnešnímu testu nám byly zapůjčeny tyto dva stroje. Classic a Sport. A začneme modelem Classic. Zde vidíte model v černé metalické barvě, který má několik příplatkových prvků. Například tato přední kapotáž, ozdobná chromová krytka výfuku a ještě navíc tady ukážeme velice praktickou věc, a to otevíratelný kufr, ale já mám, ano, tady máme s objemem více jak 10 litrů. Výrobce uvádí, že by měl vydržet i ve velmi extrémních podmínkách i na poměrně nespevněném terénu. A nyní přejdeme k technickým parametrům. Vpředu máme obrácenou vidlici Öhlins a velice výkonné brzdy Ferodo, které by měly zastavit i ve velice extrémních situacích. Vzadu pak výrobce nainstaloval tlumiče Kony a též brzdy Ferodo. A nyní k motoru. Na tomto stroji máme k dispozici dvoudobý šikmý jednoválec o zdvihovém objemu 50 krychlových centimetrů, který je spojen se 4stupňovou manuální převodovkou a je klasicky dopován karburátorem. Tento stroj disponuje výkonem plných 2,7 kW při 5500 otáčkách za minutu a točivým momentem plných 5 Nm. A nyní přejdeme k verzi Sport. Ta je oproti verzi Classic vybavena několika nadstandardními prvky, jako jsou třeba sportovní krytky řídítek, integrovaný digitální rychloměr a konec konců i matně lakovaná krytka výfuku. Dále je model Sport vybaven leštěnými pružinami s větší tuhostí a vpředu speciální vidlicí Motorsport, která byla testována na okruhu v Sosnové. A nyní přejdeme od teorie čísel k praxi. Naše motocykly vyzkoušíme jak na uzavřeném okruhu, tak i na běžné silnici. A teď se podíváme, jak jezdí Sport na okruhu. A teď protáhneme na okruhu model Classic. No a teď hurá na silnici.
závěrečné hodnocení. Je vidět, že značka Simpson poskočila o značný kus dopředu. Verze Classic se hodí pro normálního běžného uživatele, který bude jezdit spíše na silnicích 2. a 3. třídy a bude používat svůj motocykl na jízdu do práce, občas se zábavou. Verze Sport je evidentně koncipovaná spíše na okruhy a dálkové trasy. Těšíme se jen, co nám Simpson připraví i v budoucích letech. Doufáme, že se vám náš dnešní test motosalonu líbil. A jaký motocykl vyzkoušíme příště? Bude to Honda CBR 1000 RR.